teď už jsem si jo, to dává pozor. Oni totiž, někdy v roce 90, když začínali, tak to byla vlastně VTčka jako grafická knihovna. To znamená, že nepředpokládali, ještě vůbec o žádný kolemole nic nevěděli, ale tak mají teda metodu set farm neudělali virtuální a mají jinou pro objekt, jinou pro widget a přesto v objektu mají i widget, jako takhle se tam zavedli. A teď vlastně to QML samo o sobě, nebo widget neumí být pár dítě objektu, jenže v QML se to může stát. A to vzniká. No a dokonce existuje tenhle ten fix, že ono by stačilo, kdyby ho tam jenom strčili. Tak aspoň se podívejte, jaký je to hnus. A mně ani nepřijde jako že by byl nějaký zprasený, ale pojďte se, jak se to tady ta samá věc dělá dvakrát, no. A to už je právě, ten problém. Jako jak se to může vůbec stát? Test prošel. Tadyhle ještě něco. No, tak to je nic. No, a tohle je fix, který je docela... Chvilku jsem mu věřil, že ho tam dají. Navíc ho napsal, myslím, že jo, Simon Hausmann, který je přímo z DJ, ten je od nich. A co je jako, proč o tom mluvím, je, že tady ta chyba má za následek, že když si stáhnete kvetečka, tak vám to nebude fungovat v debug módu. Jenom v release modu, protože existuje ještě jeden rychlejší fix. To je můj fix. A to to asi zase trošku rozstřilo, že jo? No ne, to bude pouští, ale... Píš, jak si rozhnu. To asi zase zase. To jo, ale bude spuštění, ale... Administruješ se... Zakomentuješ zase. No. Tak další. No, takže... Tohle to taky dokážu zafixovat, ne tak pěkně. A výsledek ale je, že qAssert se nepřekládá v release buildu. To znamená, že když si stáhnete teda qtčka, budete si chtít provozovat QuickBox nebo si s ním hrát, tak to musíte překládat jako release, protože pak se to qAssert zkompiluje na nic. Když si to přeložíte debug buildu, tak tam zůstane a zbytne vám to. A no, pořád věřím tomu, že když si to sami označili jako critical bug, takže to opraví. No a nebo další možnost je... To má severý. Co? Critical? To má skoro největší kernel. Právě, že si myslím... Prioritu to má critical. Ještě máš kernelu, což je blocker. To tam není, no. Už ještě by mu byl blocker, no. A to je pro mě jenom.
Nebo pro nás. Takže dokud se tohle neřeší a potom, no a to zase nemůžu po nikom chtít, no. Takže já to řeším tak, že si to zakomentuju, to makro a přeložím si ty kvétečka sám. Jenže to, ne, že by to byl problém, ale myslím si, že to není jako zrovna to, čím by měl člověk. To je jako když jsme si instalovali Linuxy a začínali tím, že jsme si překládali kernel. To prostě není jako dobrá cesta pro začátek. No, takže, ale zkoušel jsem to, jestli to přeložíte v release modu, tak to funguje. No, snad to brzo opravit. To je taková věc, která mě na celém tomhletom podniku nejvíc trápí. Ještě nevím, ještě... No, fakt nevím, jak je ještě víc potlačím. Ještě můžu zkusit teda to napsat přímo konkrétně mail. Ale to by aspoň řekl, že se tím nebudu zajímat, zabývat. Četl si hlášení bugu s kvetem multimedií, kdy tam Borec skurál a pak mu řekl, že vlastně ten tým, který to dělal, byl v Brisbane a to neuspustil, nikdo za nemá čas. No, ty multimedia několikrát přepisovali, že jo? No, oni si fono, teď to dělají vlastní zase. No, takže jestli to bylo nějaký, co pak opustili. Ten tým se to psal, no, trošku zrušil. Když to vlastně přišlo z Nokia. Tak, teď teda vrátíme se ještě k těm tabulkám asi na chviličku. Jo, už mám. Vlastně už nám jich moc nezbylo, mluvili jsme o všech. Registrations a stage, tak to jsou jenom etapy. Co? Ty tabulky. Tady. Jo, jo. Se tam prohlíží. Takže stages, tak tohle chvíli jenom číslo etapy a kolik startuje ta etapa. Co znamená, v kolik je 0-0. Zatím jsem nepotřeboval tam mít žádnou dodatečnou informaci. Datum? Datum by se hodilo. Ke kterému závodu patří, ale to máš v tom závodě, který má etapy, odkaz na ně. Jak to tam máš? To si musím podívat. Pokud to máš opačně, tak to nebude moc fungovat. Tady mám stage. No a to máš jedině, nebo je to půle? Ale pro mě lepší ve stage jíst mít vždycky. No ne, můžeš mít jeden závod. Ne, tohle jako jeden, ono by se možná mělo jmenovat run a ne laps. No to je prostě jeden běh, ten může být jenom v jedné etapě. Jo, ale je to trošku jako problém těch štafet, jo. Je to podobné. No, no. Prostě, jestli nevymyslíme nic lepšího, tak to takhle nechám, jo. Prostě tohle říká, že tenhle ten závodník běžel tenhle ten závod v tyhle ty etapy. Měl by tam být stage ID teda, když už teda to koukám. A ve stages máš teda... Tam mám jenom 0-0 zatím. Takže ty máš, kdyby závod má etapy a etapa má závody ještě, nebo kola, nebo co? Ne. Máš? Ne, je závodník. No takhle, co je hromadný závod, co je, jak to říct, event? Event je event. A ten má takovýhle počet etap. Jasně. Takže v každé etapě musíš mít odkaz na tenhle závod. No, čili by správně bysme měli mít moje první otázka je, chceme tady v tomhle zpracovat vždycky jenom jeden závod, nebo budeme schopni no, to jsem chtěl říct. Moje filozofie je taková, že jedno schéma, jeden závod. Takhle. Jo? V tom případě to nepotřebuješ mít ID na závod. No tam nemám, jo, protože nemyslím si, že je to užitečný, maximálně by někdo mohl jedině chtít dělat nějaký svodky, asi přes nějaký statistiky, kolik proběhlo závodníků v kategorii H21C v roce 2014. Jinak si myslím, že... Na to má Horis. No, tady vůbec... Jinak si myslím, že omezit jako ty...
dělat ty tabulky per závod, že jenom přináší jako zjednodušení, tak bych to za sebe bych to tak nechal. Jo, tak, to, ale závodem bereš i více denní závod. Jo, jako event. Jo. Závod prostě závisí, už štafety více denní, ale když máš Ačka, tak máš dva závody. Jako sobotní nedělní Ačka. Tak, to jsou dva závody. Jo, přesně. Jakoby to, co má jedny výsledky, jeden závod. Přesně, jo, tak jo. Nebo jeden event. No. A budeme schopni z jednoho závodu odkazovat do druhého? V podstatě ze schématu do schématu. Ty můžeš, jo? Schémata, jako ty můžeš napsat select Z1 runners left join new even lab. Protože když ti přijde někdo změnit, v sobotu běží Ačka, víkendový závod, a ty si mu změnit, že nemohla závod. Jasně, aby jsi tady musel skákat to, co musíme a, teď, že musíme to tady změnit a zeptat se pro oba ano. Jo, no, že by si vlastně združil do skupiny, že by si měl skupinu závodů. To bych taky nechal až nakonec. To bylo 4 roky, jo? Jako jo, je to možný, je to možný, není v tom žádný problém, jenom musíš jako udělat plně kvalifikovaný jméno, to znamená závod tečka, tabulka tečka, jo, můžeš tam číst, můžeš tam psát. No a takže o čem jsme se to bavili? Jo, že tam napíšu stage ID, to tam má být. Ve stage is dot date. Přijde počátku, čím všechno máte. Já bych vás poprosil o folu, velkou. Takovou litru. Ty jo, zdáš. Aha, mám nějakou starou databázi, já už jsem to tady opravil. Při stage ID tady je a do stages. To tam bude. Akorát nevím na tu klávesnici. Se nesmíš koukat. No. Jo, asi malý se. To jsem se nikdy... No tak. No je to tam, určitě to tam je, jen se najdu F3. Musí to tam být. Čílek úplně v tom, jo. Tady máš, ty tam mezeru na začátku. Jak to, že to nenašel? Protože tam máš mezeru za začátku. Před, to ne. Ne, na začátku možná mám mezeru. Jo. Jo, aha. Zavěr ty nese. Už tam jsteš tam. Takže tady dám ještě jeden field. Dáme tam teda. Date, jo. No, teoreticky můžeš dát místo time, nahoru můžeš dát daytime, ne? Mohl bych. Ne, tam je datum a start, to máš startovní čas, čiže tam bude třeba 10, kdy je 0-0, no. Čiže třeba 10 hodin. No. To je lepší být asi oddělený. Když se posune start, tak se to stačí změnit tady. Když se posune start, tohle já s výhodou řeším tak, protože my máme zrovna startera, který z 10 závodů, jich 9 odstartuje špatně. Já mu to řeknu. To mu klidně řekni. Třeba, co to bylo za závody? To bylo... No to, takže já mu vždycky zavolám, že když je start třeba 10, takže já mu třeba 10-5 zavolám, zeptám se ho, kolik má na hodinách, podle toho si to tam nastavím a je to. Takže já už po něm ani nechci, aby startoval nějakou konkrétní hodinu, já jenom chci, aby mi řekl, kolik se to stalo. Ale teď jsme pořádali závody a tam mě stejně dostal, protože odstartoval špatně, o 2 minuty, ale řekl mi, že odstartoval špatně o minutu, takže jsem si to pěkně představil.
to už začali dobíhat závodníci a všichni měli o minutu špatně čas, tak mu volám a říkám mu, hele, tak jako o kolik si teda špatně odstartoval? A říká, je, já jsem to asi nějak špatně přečet. Tam to odstartoval jsem špatně o 2 minuty a to už je v prdeli, když jsem měl některé karty vyčtený prostě na tenhle a někdy na tenhle, takže jsem to pak musel ručně rovnat. No, tak. Takže když je na startu někdo spolehlivý, kdo 5 minut po startu dokáže přečíst čas na startovních hodinách, tak se to tímhle dá vyřešit. A jak potom dá řešit takové ty průsery, že ti uteče minuta na startu? No i to říkám, zavolám mu 5 minut na startu. Ne, v průběhu závodu. V průběhu, že jeden... No ne jeden, prostě je startový čas typicky na konci, už prostě se trousí každý třetí interval někdo. Takhle. A ty najednou dáš místo 2 volných 3 a ti lidi... Jakby pustí, že pozdě. To už taky stalo teda. To jsou přeci hodiny na stromě. To už se taky stalo. Oni pomadnou a znovu na startu. Já bych spíš čas, protože už je jedno, druhé nebo dva. No, bych čas, tak to určitě přepíše. Ono totiž naštěstí. Naštěstí je tam ček. Už se záleží, prostě od nějakého času, jak se tam rozjelo, je to nějaké hezké hodiny nastartovali znovu, a od nějakého času všechny o minutu pozdě. Zjistíš, co je kratší a tím menší část opravíš určitě, no. No, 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 jako, jako lidská chyba se musí opravit lidskou prací, no, většině. No, vím, že, myslím, že i Černín, a myslím, že Chmelař, ne, Černín měl určitě, Chmelař možná taky posunutí od startovního času od nějaké minuty. Ne, Chmelař to nemá určitě. Tak Černín to má 100%. Víte co? To jsem po něm chtěl, ono to pak dodělalo. Na základě téhle zkušenosti. Tohle jsou... Tohle jsou... To se dá dělat dodělat taky, jako do... Jo, já mu říkám, ale já tyhle věci mám hrozně nerad, jo, protože... Protože... Tím se dají zapozorovat, já totiž jako hrozně nerad implementuji věci, které jsou nevratné, jo. Protože když není vůbec žádný problém všem posunout startovní čas o minutu, protože když to posereš, tak co, tak to zase všem posunu zpátky. Akorát, že posunout někomu, třeba od tady to někam. No, tak to od... Ne, ty už pak nepoznáš, který to byli. No a když víš, odkud si to posunul, tak to od té samé posuneš zpátky minutu. No, ono se to mohlo překrejt. No, to už jako, já tohle fakt jako dělám hrozně nerad. Navíc to je ještě takový, že pak, no. Mně přijde, že potom ta automatická oprava lidského průseru to udělá spolehlivěji, než člověk, který to opravuje ručně. Já tohle většinou dělám radši pod kontrolou, že ručo vím, co dělám. Když to do toho pustím nějakým jako skriptem, tak se... Když jsme u toho, na tohle by se určitě hodila funkce export-import, jo? V určitém stavu celou databázi ven a celou databázi zpátky. O tom jsme se už bavili, ale i co se týče těch chyb na startu, tak já stejně... Vždycky se to týká pár lidí, tak já nějakým způsobem prostě tu tabulku seřadím nebo tak, abych je tam měl a pak si stejně kontrolu čeky, jo, protože ten ček je dobrá věc, ten je vždycky plus minus minutu před startem a pak to stejně ještě ručně podle čeku, jestli to tak mohlo být nebo ne, no, to ale jsou takové věci, které by se vlastně neměly vůbec stát. A neměly, no, stávají se. No, stávají se, no. Jako to, že ten závod s tím startem ten byl kritický, protože kromě toho, že špatně odstartoval, špatně mi to řekl, tak ještě jsme měli v cíli jednu sběrku o minutu jinak naprogramovanou než tu druhou. A to už, ani Černín podle mě nepokrývá. Takže bylo, když se někomu podařilo, že měl jedna sběrka byla 100 a druhá 101 a nějaká trať měla před poslední kontrolu 101, tak no. To bylo jaký takový poznat jako vlastně. No, někdy. To nevím, kolik bylo včasný. Někdy se stanou strašné věci a potom jako nějaký SQL Explorer váš větší kamarád. Jo, to je další důvod, proč jako mám docela rád, když ty tabulky jsou trapně jednoduchý a lidsky čitelný. Takže jsem se tady třeba dopustil takové věci, že jsem udělal třeba class ID, jsem udělal string, přestože auto increment int by posloužil mnohem lépe. Jenže... Ale a tady, to mě napadá tady s tímhletím, třeba v případě s těma opravama, přidávat do těch různých exportů, nebo ne exportů a toho zobrazení, ty sloupečky, to bude záležitost toho, že půjdu do zdrojáku a něco tam přepíšu,
Anebo to i pro jako běžného uživatele bude moct být tak, že si tam rozklikne nějaký menu a zatrhne si, chci zobrazovat tuto položku. No, když to někdo napíše. Pozor, jo, už takhle. V druhé verzi možná. Ne, podívejte se, jo, v tuhle chvíli už funguje tohle, jo. Když si najdu myš. Jo, že třeba tady už teďka, každá tabulka to umí, úplně každá v tom systému, umí vyexportovat sama sebe jako report. Jo? To znamená, že řeknu, že chci tenhle sloupeček, tenhle. A tyhle tam můžu třeba nechat. Jo, a ještě si to můžu uložit. Je. Tak tohle ještě pozůstatek testování nějakých layoutů, takže je to přetočený. No se podívám, jestli to je přetočený na špatný template teda. No dobře, tak jako kdyby, jo, takže představte si, že v tuhle chvíli tam fakt vyjede tabulka, která má nadpis, tyhle ty sloupečky a to. Jo. Takže na takovýhle jednoduchý reporty, no, my se podle mě tenhle tool, tool je už teď. Když má sloupeček v tom editačním okně, takže se tam může přidat sloupce. No, jako spíš v tom overview, ne reporty, ale... Jak ten seznam závodníků, kde jste to mohl klikat? Jo, tady. No, jako kdyby si tady mohl vybírat, co chceš vidět. Třeba si tam zobrazit, kdy startovali a mohl to editovat a seřadit si je třeba podle startu a věděl, že prvních 10 si potřebuji opravit. Jo, ale standardně já to nepotřebuji vidět, ale když potřebuji, tak si tam ten sloupeček dozapnu a můžu editovat. Nevím pořád... Co myslíme? Plus click box. Můžu ho pouštět právě. Já vůbec nevím. Odjíždím s tou myší. Tak. Pustíme click box. Tady on to myslel. No, a když by si teďka klik... Já ještě vyberu teda ten event, kde něco je. No, a teďka jsi přijel startovní čas. Třeba už. Když klikneš do té prvního řádku, kde máš názvy... A to znamená, že tady by třeba... Ne, nahoře máš přijat sloupec a podobně. Jako tady třeba. Volit, no. Pracovat s tím, jako... Klidně pravím na hlavičky té tabulky, jo. No, teďka jsem tam, já vím. A pravý by si vybral, který chceš vidět sloupec. No, já jsem to tam, měl jsem to a vyndal jsem to, mě to přišlo jako takový nezajímavý. Můžu udělat, že to stačí jenom vrátit. Ono by to mohlo nabídnout prostě pole, který mě ten formulář může zobrazit, ale já bych tam trošku to jenom ty, který... To, modelu. To jsem přesně měl, že jo. Já jsem, nebo takhle, pokud to ten model uměl, tak tady takhle vyjelo menu a tady bylo display columns a tady bylo pod tím a tam byly zaškrtávátka. Sláší podle toho, který závod pořádám. Někdy mě něco zajímá a někdy ne. No a další tak no. Dobře, no. Já jsem to totiž moc nepoužíval, tak jsem to vymazal. Já a ti lidi, jednak je ta věc toho opravování, že třeba já si budu potřebovat ručně zeditovat 10 závodníků, kteří vím, kdy startovali, tak si, jo, podle startovního času, tak si je tam takhle, zapnu si ten sloupec se startovního času a vyberu si těch, seřadím si to podle toho, vyberu si je, zedituju to, že jo. A to stejný pak mě budou zajímat lidi, co nemají SIčka, že jo. Jo, takže si to seřadím podle SIček, jo, no. Tak lidi, co nemají SIčka, jsou tady. No jasně, však jo. No a pak mě budou zajímat lidi, co mají nezaplaceno třeba, nebo já nevím, jo. Jako... Dá se tam dát filtr, že ne, že se třídíš, ale že vloženě filtruješ. Filtrování mám v plánu. Jo, dobře. A k tomu jsem se jako nedostal. A nechám si to taky tak jako nakonec. Ale filtrování v podstatě mám vymyšlený tak, že tady bude takový jako skrytý frame, nějaká ikona, a tady vyjede takhle filtr, kde poměrně podrobně jako si... A zase to bude filtr teda, který bude napsaný v QML, to znamená, že pokud to ten filtr bude umět, tak to bude zaškrtat, pokud to nebude umět, to znamená, že by zase někdo chtěl tam ještě nějaký další, jakože nepůjde od někať myší přetáhnout tam další filtrovací pravidla, no.
já jako uznávám, že by to bylo asi hezký, ale myslím si, že tohle se ani v jednom člověku snad nedá jako dotáhnout do tyhle ty fáze. To je... To samé jako další věc, která by se mně líbila, by byl i jako nějaký nástroj na navrhování těch reportů, jo? Protože ono to jako taky není nic hroznýho, jo? Protože v podstatě, kdyby tadyhle vedle bylo to QML, tak já docela dobře dokážu napsat něco, že jak tady budete editovat, tak tady budete mít preview toho, jak to vypadá, jo? Dokonce to QML má strmou strukturu, to znamená, že by se nechal napsat i outline a tam by se to nechalo jako tahat myší. QML má property, které jsou za runtimeu vyenumerovatelné, to znamená, že property sheet by se mohl napsat jako všechno by to bylo krásný, kdyby a to byl čas. Ale zrovna u těch reportů, tam je spíše potřeba jako si počkat, nebo já bych si rád počkal na to, jaká bude potřeba tohohle, jo? Jo, protože napsat ten vizuální report editor, mě by to i docela bavilo, je to... Je to o tom, že v první verzi to musíme dělat, abychom si byli schopni uspořádat. Tak, a ale můžeme to chci říct, z nás hrát, to chci říct, tam tady tyhle to chci tyhle říct, které potěším. To chci říct, že... Já pomůžu uspořádat. Že mě by to jako bavilo, ale je to jedna z 15 věcí, která by mě bavila, a tak bych se zaměřil na to, aby jsme v březnu úspěšně bez problémů uspořádali závody a potom si prostě ten wishlist nějakým způsobem ohodnotíme a budeme to brát prostě podle priorit. No. Jo, ale ten jako grafický návrhář reportu je věc, která jde napsat, ani to nedá moc práce a která jako je určitě... Vlastně se to týká nejen reportu, jo, ono je to jako QML, ale i tohleto vlastně, na tohle taky jako nemám teďka designér, jo, ale zrovna tak by poměrně... To je vlastně už úplně stejný program, protože ten report je QML, tohle je taky QML. Takže zrovna tak i k tomuhle by šlo napsat něco, že byste tady měli kód, tady byste viděli, jak to vypadá, pod tím byste měli outline, properties a to samé. Takže třeba to nakonec bude mít prioritu vysoko. Tohle nepotřebuješ měnit. To není důvod. To by dáš jednou a dáš tam všechny informace, co z toho modelu má, že si je použije nebo nepoužije už bez druha. Maximálně tam zařízneš něco, co nesmí měnit, jako ty klíče a podobně, udělat disable, ale aby tam byly vidět, kdybys náhodou šel přes nějaký, jak ty říkáš, skvělé náhledy bokem, přes dubový hraní, ale nevidím důvod, proč by telefon no, tak, potřeba měnit. Tak tím líp, no, tak já třeba budu chodit na volejbal víc. Takže teď... Tím si myslím, že jsme spláchli ty tabulky, nebo respektive to torzo tabulek, který v tuhle chvíli mám. Když koukám na ty tabulky s nějakým, že, jako, že by ten program k tomu závodu vedl účetnictví, s tím se nepočítá. Je to čistě prostě zpracování teďka? Teďka ne, do března určitě ne. Jasně. Navíc, pokud bude navíc nějaký Oris, jako dobře, tak ten je to chci říct, no? To chci říct, že bych nerad duplikoval Oris, protože já jsem na něco takového viděl. Hele, my jsme třeba teďka to dělali tak, že jsme vyloženě to nechali na Oris, protože i další věc je, že když se ti pak někdo odhlásí a přihlásil se, že jo, a odhlásil se až po termínu odhlášek, tak je to taky, že jo. Někomu odpustíš, někomu neodpustíš, v podstatě to účetnictví bys měl držet nějak konzistentně. No. Jo. Jo, takže dá se to, my jsme to řešili vyloženě jenom tím Morrisem. A vlastně poslední den jsme vyjeli si ty podklady. No a zase Morris má nějaký API, takže ty informace z něj dostaneš. Takže pokud bys potřeboval jenom nějakou svodku, kterou ti Morris není ochotný dát, tak zase se nechá napsat plugin, který se připojí na Oris, stáhne si ty JSONy, nějakým způsobem je rozbije, udělá z nich to, co potřebuješ ty a zobrazí to. No.
No, dokonce vlastně jsme zjistili, že třebičáci nám udělali to, že se tam někdo hlásil, ale očividně to měli jinak v Orisu a jinak asi to dělali v Orgu. A učtovali nám, pak jsme zpětně zjistili, že jednoho závodníka navíc, jo. Takže ono to není úplně... No jak že tam už máš platy v jednom systému. A hlavně zavádění těch planet je problematický, že jo. A ta platba pošle ti to oddíl en bloc a teďka ty to musíš rozdělovat k těm lidem a podobně, takže asi bych to v tom nechal. Já bych to viděl jako spíš až tu třetí, možná až tu třetí fázi. Až to čineme, že uvažovat, že to použijeme jinde, než kde nemají valis. Tak. Teďka, to znamená, to co máme, tak tohle je všechno, co já jako 100% do března napíšu. Jo, strip printout, to je to bez času. No, to je tisku střižku. Tam budu teda potřebovat, my třeba v Chrasti tiskneme teda na laserovce, bo teďka jsme zkoušeli inkoustovku, tiskneme na A3 rozřezaný na třetiny, asi takovouhle A4, takovouhle bizarnost a to nikdo jiný nebude pěstovat. Myslím tě, my už používáme a v podstatě si půjčuju i od kluků ty termotiskárny rychlý. Šetříš lidi, máš nějaký a zrychlím 6 cm nebo 7 na šířku. No, já... Ne, hlavně nemusíš mít žádného pidižvíka nebo někoho, kdo to musí řezat z těch A4 nebo připravovat. Že? No ne, my právě, že tím, no, že ty jste na nařízení. Tak nemá, takže to nemá jak testovat, jestli jsem to pochopil. To je jediný, co chci říct. Jo. Takže chceš můžit. Možná, ať si to někdo napíše sám. Já totiž vůbec nevím, jak se tiskne na ty termotiskárně. Jako. Úplně stejně jako na těch normálních. Máš kanvas na někde zvíš? Vybereš si tiskárnu systémovou. Ale problém bude akorát na ty, pokud budeme chtít tisknout na ty jehličkový, protože tam musíš textem a escape sekvencem. Hmm. To je jediný problém, jakoby tam v kanvas bys nevytiskl nic, kdyby stisknout. A ta termotiskárna má kanvas normálně? Ta pro mě má. Ta naše termotiskárna, tam máš normálně, aspoň teda ve Windowsech, klasický tiskový driver a ukáže ti to papír široký 8 cm a vysoký nějaký 4 metry nebo kolik. A se prostě to tiskneš na ten. Takže na něj si pokreslíš kolik chceš a pak mu řekneš uřízni, jo? No, ale jakmile končí tisková úloha, tak ona jo, uřízni sama. To uřízni sama. No tak pak není potřeba nic dělat. No, a funguje to prostě jako Windowsovská tiskárna, klasická. To děláme prostě. No, nemůžeš potřeba nic dělat, protože jsme poznám kvůli obloku. Ne, tak to musíme dostat. Ne, žádný, ať ty jehličky umřou. Jo, jehličky. Já jsem těžku unatravovat. Já jsem pro vědře. Ale už se plaví na všem samým. Ale zase... Hrádskou sadu to dělá. Zase ta podpora jehličkový tiskárny. To se naložíš do auta na 20 minut a máš to pryč, ty bez časy. No tak já vím, no tak to vojalo na stole a máš to pryč. Pojď se, jako veškerý tisk probíhá... Jehličko taky vypadne. Já to přečím, za rok. Veškerý tisk probíhá tak, že se vlastně míchají, mergujou dva dokumenty. Že když se podíváme třeba na ten náš, tak tady vlastně je popsaná ta stránka bez dat a do ní se strčí data, což jsou jakoby vnořené tabulky, je to JSON, jo, tohle QML, do toho se strčí JSON, který vám teda můžu ukázat, ale já si musím kvůli tomu trošku programovat. Pod mě. Začal svítit. Takže by mi stačilo, kdybych našel myš, já už ji mám. Tak. Já zkusím jako dát zvětšit množství keců. Ať se podáme, jestli nám to tam... No tak to je moc keců. To ne. Tak to nic. Co
On to totiž jako do toho logu ten dokument vytiskne, ale... Ale... No to nevadí, tak já to mám ten kousiček připíšu. Nebo spíš jenom musím odkomentovat nějaký řádek. Tady se někde... Tady se někde strčí... Tady je... Tady se někde strká ten dokument. Měl by se report a set data, ne? Set data, tady je to. Tak. Ještě se... To vytiskneme z toho. To je... Možná tady to bylo zakomentované. Tady je to. Setting data. No. Takže trochu víc. Prdele, se nešlo do historie. No nevadí. Máme ještě, že jsme nevyčerpali všechny možnosti. Tak tadyhle řekneme ty tabulce a těch obrazí jenom. To aspoň vidíte, že jsou tady všechny pozůstatky mýho vybavování, jako když to najdu. Tak, to je malý data. Tak, a ten formát je... Je to vlastně jednoduchý JSON, akorát do sebe vložený. To znamená, že data... tady jsou fieldy, kde jsou typy a jména. Pak jsou nějaký metadata, jakoby metadata o té tabulce. Tohle je vlastně jakoby tabulka, že fieldy, metadata, nezajímavý. Řádky. Řádky to je list listů, kdy každý list je jeden řádek, přičemž už se tady neopakujou jména a typy, protože ty se berou tady z té hlavičky. To znamená, že tohle je těch 10 lidí a to je celý. A každý řádek může znovu obsahovat zase jako takovouhle celou strukturu. To znamená, že tímhle tím způsobem, když třeba tisknete po kategoriích nebo po oddílech, tak uděláte tabulku oddílu a do každého řádku dáte zase tabulku s těma lidma, co tam startujou. No a ty reporty zase naproti tomu mají. Tady zrovna teďka žádný takový víc úrovňový nemám, takže mě musíte věřit, že jako je tady vend, tak tady v detailu, tohle se týká toho řádku a kdybych potřeboval, tak tady za to napíšu vend a on si zase vezme tu tabu, která je na tom řádku a takhle se to nechá do nekonečna cykly. To znamená, že teď se už dostávám k tomu, proč jsem o tom mluvil. Tisk ústřižku znamená jenom to, že se připraví takováhle nějaká nudle, do které se nalejou ty ústřižky. A to, že se tam nalejou ústřižky, znamená, že
tam přijedou nějaký takovýhle data JSON. Hmm. Takže když by někdo chtěl napsat podporu pro jehličkovou tiskárnu, tak se na nějaký QML úplně vyprdne, vezme si tenhle ten JSON a jenom to nějakým způsobem jako text pošle do tiskárny a pak toho escape, jak to uřízne. Tak, takže tom bych... To jsou všechno takové věci, které kdyby si vzal někdo na starost, tak by se mohl docela jako do toho, u toho dobře zabavit. Ne, já teda po zkušenostech, prostě pokud to děláte ty závody v pár lidech, jako když to děláme v pěti, šesti, všechno, tak pak, ta, pak tyhle ty věci, když tam mám, v podstatě jsme dva na to zpracování, i na ty výstřižky, tak ta tiskárna prostě šetří ty lidi, takže jako, a je dostatečně rychlá, že o tom to celý je. Tak, no, ty ročky, taky mi se zrovna povolá. No, moje? Ne, ale tady, tady, že jo, vyčte čip, dostane lísteček a jde v podstatě, stačí, že tam seš jeden člověk na ty závody. Já jsme zažili za vše pár závodů, jsme tam jiné byli. Tam máš prázdnou elektroniky a moc jsi jí vyměnil papírky. Kotoučky ve vnitře. To Čmelda už taky dělá, že vyhodí tiskárny a nechá tam kotoučky a kanádské oblasti ví, že když ne, netiskne a ten řeč. Čekujte to ze stánku. Už jsme zase stáli tři a dívali jsme se na ně, jak to funguje. A Olaf tam rozdával listečky. No, moje zkušenost je taková, že jestli něco brzdí cíl, tak je to jenom to, když někdo přijde s jiným čipem nebo tohle, jakože vyčítání a tisk, tam žádná brzda není. To se na poslední souběrky budou řešit organizačně, že za celý vyčítání nebyl jediný problém. Jakože se vám to podařilo připravit tak, že jste nikoho nepřišel? No teda za začátku jsme měli protože v 10.50 tam sedím u vyčítání sám, na zhromaždišti už nikdo nebyl, všichni odešli a závodníci ještě žádní nepřiběhli. Naši jsem občas zasekal, že Černín a jeden ty A4 po těch čtyřech lidech, tak lidi jednak čekáš na 3. 4. Teď už to mají být dezorganizovaný, prostě tam máš někam vedle toho ten stoleček, kde se tam prostě lidi probírají v těch už vyvěšených, to je šílenost. Ale je to právě je to problém na začátku, na konci, že chodí málo lidí, spotřebuje to dalšího člověka na řezání, je to prostě... A v procesu to dělá zátku, že se tam prostě lidi hromadí. Právě, pak dva lidi vyčtou, čekají u toho, další dva lidi se přes ně nedostanou, nemůžou vyčíst a celý se to sekne. No, tam je potřeba udělat to, aby když je nějaký problém, tak toho člověka hnedka odvlíct a pokračovat bez něj, no. Mo zastřelit. Jako mezi náma takhle to třeba nám, i u tohohle se nám to zacpalo, ale bylo to o tom, že se tam dostali malí lidi a pak opravdu Redan tam šel a hnal je, protože jako byli, měli jsme to vedně dva metry ve dveřích, jako za dveřma, ale stejně se to zpomalovalo. Ne, to ale to máme všichni stejné zkušenosti. No a tak, já to jsme stejně zavrzeli. No, navíc takhle. Navíc mám v plánu. Zrovna OSN teďka na těch bajcích se zaseklo. Na bajcích? Na bajcích, teďka bylo blbý 300 lidí, aby tam zasekli. S těma pokladníma tiskárnama jenom ten problém, že občas jako je, mám třeba rejver jenom do vizdu. Nikdy nesmí jste třeba nařezané a řešovat dělou. No, protože, ne, ale přesně on. Proto na těch bajcích to dělali kluci na tom, v Černíno, jo, ve Čmeldově. No, a já jsem to je ukaz s tím Zdenkem. No, se Zdenkem. Zdeněk s Jirkou Hruškový. No, a teď já jsem to dělal v Orgu, vzal jsem si tyhle ty tiskárny a nebyl nejmenší problém. A měl jsem tam 550 lidí. Tam na bajcích jich bylo nějakých věstně. No, 300 nabývá, prostě. Ano, ale dokázali tam zaseknout. No. Jo, přesně, ale to je o organizaci. No. A navíc tam v tu chvíli jsme tam museli mít 5 lidí. Jo, protože kluci dva a pak tam potřebovali mali i pišišvory, který to řezali a vyvolávali. No, což taky napítel, když neslyšíš. Takže teďka jsme tam seděli se Zdenkem dva a já jsem jenom si vydal, aby si to každý odebíral. Jo. Takže je to o tom. No. On, když nás je 20 lidí v oddíle, i s těmi, který neběhají, tak
Nic, ale to jsme ujeli. Čili ten tisk, v podstatě ty lístečky máš, protože to je jenom o tom udělat to ten úzký formát. To si beru na starost. No, je to udělat ten úzký formát a pak ještě to nějak jako vymyslet, abys mohl mít jakoby těch N tiskáren, víš? Jako... Jo, aspoň dvě. No, dvě nebo tři nebo čtyři. Ale no, to je to. Když mi to řekni, já se podívám na ty pokladní. Teda na ty hličkové. No. Ale takhle, díval jsem to se... To samé vyčítání, jako chtěl bych mít N vyčítacích kontrol. Ty tiskárny se dají koupit kolem 3000, když jsem jakoby hledal použitý ty... Já viděl, že je to letestování, tak se prostě jenom ozví, protože my máme dvě jehličkové nebo tři a jednu termo. Termo má taky, když to dáme hromady, tak se žereme ten počet. Já si myslím, že si jehly můžou testovat. No víte co, jako ta termo, jestli to tak, jak říkáte, že to má kanvas, to nemusíš. 6 cm široké a 4 metry dlouhé. Ta tiskárna má 400 dpi, do té narveš skoro všechno. Na termotiskárnu není potřeba vůbec nic dělat. Ne, vůbec nic, tam bude fungovat rovno. Poznámkovýho bloku z Windowsu. No, tam bude fungovat rovno a na tu jehličkou tam bude nějaká... No, to jen musíš dodržet tu šířku papíru a to je o tom, jak nadefinuješ ten report. No. Jo, ale tohle si beru teda na starost. Vyčítání mám taky hotový. Tam mám rozhraní, jaký mám. USBčko. U vyčítání mám jediný problém. Já jsem teda ani nevěděl, že taková věc existuje. No, začátek pojedu teda na jeden komple, no, zatím bych neřešil síťové nesmysly. Že pojedu vyčítání přes více komplů a podobně. To až možná tak to máš všechno přes databáze, tam je to jedno, to je server. Jako. Databáze je to fuk. Ono je to jedno, no. Jako když máš, pokud... Databáze ti stejně fuk běží na jednom. No, tak no, že k tomu jde jako já. Já nevím, kdy přijde na řadu podpora SQLite, ale dokud nebude podpora SQLite, tak je jedno, jestli je to jeden komp nebo šest kompů. No, SQLite no, to ne, to je právě to řešení, že se pořádá třeba trénink na jednu. Třeba nějaká testování jako finálně tam něco. Tady bych teda měl jednu prosbu, já jsem o tom životě nevěděl. Jako umím všechny čipy, kromě teďka na Botasu přišlo nějaký dítě s takovou kreditkou. Jo, chceš ho půjčit? To chci říct, já to potřebuji půjčit, protože... Tak jsi měl říct, že ti ho mám doma. No tak někdy jo, protože... Já jsem udělal, že mám tady náhodou. Člověče, já jsem to řešil při spotterem, trýterem a tam nechle. Tak já půjčovala čipy. No jedno, ale už to někdo nestrkal. No vlastně, ale s těma rodinou, ale z těch kartiček, že řeji. Takže zajímavé. Jo, jenom to jo. Máš jako objekt, teda hlupne. A jak jim to typo? No, moc to je typo. A jak jim se píšu všiče. A jako na startu prošli pohodě, jo? Ne, oni se vrátili ze startu, ještě to je, možná tady mám ještě kod toho mýho pluginu, on je to hrozně jednoduchý, zacali jsme tam se řádku nebo korodní. Co, co to žere z toho? Vyčítání a co to strká pak do horbu. No co to jako z toho jejich bere? No. No to jo, tak věci. Tam se s tím v podstatě nic nedělá. On to někdy zná. No, ale tak... A co to já teďka mám pěkarta. On to prej má jenom nějakou omezenou životnost, jo? To nevím, ale má to 20 punchů jenom. A je to prostě tak kolem 8. No, tak pro nějaký děti, ono to prej bylo levný. Já jsem se o tom bavili zháněl. Jsem o tom bavili zháněl a musíš že už to ani nemá. Čmel za to, s tím jsem čeho koupili 50 kusů. No, oblasti to mám 50. 49. Jednu až ty, dobře. Tak někdy to, až se uvidím, já na to budu myslet, tak bude prostě jenom další. Oni totiž ve Sportidentu si trošku ušetřili práci, že oni se na to vysrali a vyčítání spočívá v tom, že ten čip je vlastně jenom nějaká epromka s nějakým rádiem a vyčítání znamená, že se vezme ta EEPROMka, jak leží a běží a nasede se do toho seriáku. Proto musíte na každou kartu mít ve svém softwaru, prostě, že to pozná, že to je tohleto rozložení paměti. No. A teď, jak začali dělat jako karty s větší pamětí,
tak se ukázalo, že tohle už prostě není schůdný, že už tam teklo dlouho a navíc se z té paměti použije jenom některé bloky, takže tam zase jako uděláš, když je to lékař, tak se pošle nejdřív tenhle blok a potom tenhle ten a tenhle ten. A není právě, že u všech typů mají jako stejný layout toho bloku paměti. Takže jakoby... Není to jako tak hrozný, ale myslím si, že jako trochu mozku ve sport jedentu by neškodilo. To je to, že to udělají hardware, že? Jo, vypadá to tak. No, těm se to tak hodilo. Hrozně mi to připomínalo, jako když strojaři dělali nějakou elektroniku. No. Takovýhle programování. No a teďka tady jako já bych skončil, co se mě týče, a teď jako s čím já bych potřeboval pomoc. Jo, tak to znamená napsat nějaký další pluginy, třeba pro speakera, ty více denní to až já napíšu. Ale tam k tomu ale různý mám teďka borce, který píše bakalářku na rozlosování kategorií. No, rozlosování. Kdy máš kategorii, kolik tam máš lidí a vypíš kategorii v jedné minutě, startoval maximálně 10 lidí a maximální čas na start. Teď na to mám zadanou bakalářku a bude si to píše cca a v březnu by to mělo mít hotovo. No. Do té doby se tam prostě bude zadávat ručně. Takže startovní harmonogram. Jo, přesně tohle. A asi mu k tomu uvidím, jak to bude stíhat, jestli si mu vůbec povedu dělat tohle, a pak bych mu zadal i rozlosování v kategorii lidí. Bo, ono totiž opačně je to jednodušší, jo. Já docela dokážu jako za chviličku napsat něco, co mě zkontroluje, jestli je to nalosovaný dobře. No. To znamená, že když já to ručo fučo nalosu, tak je poměrně jednoduchý napsat kousek kódu, který to jenom projede a podívá se, že se kategorie nepřekrývají, že mají správný intervaly, že nejsou dva soudílu, že nejsou dva soudílu za sebou. Takže tímhle tím bych začal. Ale ta opačná úloha, že někdo dostane seznam těch constrainů a vyrobí startovku, která je optimální v různých jakoby, směrech, je těžší problém. To už jsem zkoumal, to zařekal jsem se. Borec to má dodat, nevím, kdy končí bakalářní teďko, ale někdy do března to by to mělo být hotovo. Já dodám teda algoritmus. Nemyslím si, že nám dodá vyloženě v programu, ale dodáme algoritmus a to stačí, my si to buď do toho dáme. A já jsem mu zadával, že pokud budeme psát program, tak to napíše jako nějakou webovou aplikaci, kterou můžeme vystavit a pak se s tím můžeme pracovat úplně jinak. No, pak algoritmus já v podstatě znám. Na tohle to už jsem se díval totiž. Říkal jsem si, že někdy by to taky nebylo špatný to realizovat. Ale je to standardní třída takzvaný CSP problém a je to NP úplný problém podle teorie. Takže ten algoritmus není úplně triviální na tohle. No, proto to asi nikdo znamená. No, ne, proto to ale ty existují na řešení CSP problémů. Jsou známý k dostání, dá se to, ale trvá to. No. A CSP je zkrátka čeho? Constraint Satisfaction Problem. No a není na to nějaká jiná zkrátka, třeba jako nějaký cutting stock problém nebo něco takového. Oni jsou to, ale tak je to jedno, NP úplný problém je jenom jeden. Je to prostě NP úplný problém. No, ten nezjednodušíš. No ne, až někdo řeší NP úplný problém, tak vyřeší všechny ostatní. Řešit se dá, ale ne v pomalém čase. Ale zase, jo, znovu, je to třeba losování je zase problém docela pěkný pro suboptimální řešení, protože když je těch lidí málo, tak to jde dobře, a když je těch lidí hodně, tak se to může udělat blbě, protože žádný člověk na světě to nedokáže zkontrolovat. Jo, v tomhle je to milosrdný. Takže můžeme klidně... Já chtěl jenom říct, jako, že pokud si to musím věnovat, tak já už jsem tohle rozjel. No. Jo, takže teďka to nechat být a... No, volně bych počkat na výsledek, že to vyjde, nebo že to nevyjde. A můj jako osobní odhad je takový, že i když to třeba bude řešit suboptimálně třeba nějakou genetikou, takže to stejně jako bude konvergovat dostatečně rychle na to, aby ta startovka perfektní vznikla třeba za půl minuty, jo? Že... Jo, to by se dalo. Že se opakuju, ale nejde v tom tom výbuchu chmelaře. On nemá to tak, on nemá harmonogram, těch lidí ve startovkách. No. V kategorii. Tak. Ale nemá, že harmonogram startu. Jo, to je to, co nemá nikdo. Budeme startovat třeba o 5 minut díl, jenom protože jsme v nějakým lokálním
extrému, je to fakt jedno. Jo? Takže si myslím, že nevím, jsem docela zvědavý, co ten kluk vymyslí. Jo? Já bych asi to dělal nějakou genetikou, protože vím, že za půl minuty budu mít takovou startovku. Ale Čery hrála, tak to udělala a pak dostala stejně vynadáno, že jí seberou ten oprávnění, protože se překryly kategorie, dala 2 minuty, stejná trať chlapy ženský se jí asi 10 minut překryly, protože to chtěla nadspat do těch 2,5 hodiny. No a pak je ještě jiná věc, že to jsou ty pravidla, které prostě... No. A pak je ještě jiná věc, jako losování je jedna věc a druhá věc je, že já jsem to teda v tom starém programu měl jsem ještě jako takový flight check před závodem. A to bylo, že jsem to jenom pustil a ono mě to projelo celou startovku, protože jestli se tam během dohlášek jako nedostal nějaký binec, potom, jestli nemám duplicitní SIčka, jestli nemám duplicitní registrace. A takže tohle je třeba taky věc, kterou bych tam rád nakonec měl, protože člověk má takový přece jenom lepší pocit, že se odstartuje a všechny známý neduhy tam nemá. Takže jenom neznám. A když zrovna jdeš, tak ho prostě přijáš do tohle čeku. No a chci říct, že zrovna tohle to je věc, která by měla umět nalosovat, ale jenom s troškou práce by měla umět udělat i ten ček, protože to je vlastně ta samá úloha. No. A kdyby to jako ten duch chtěl napsat v JavaScriptu, by to bylo úplně super, protože pak bychom to tam jenom takhle prdli. On možná není úplně programátor. Aha. Matematik nebo co? Ale program už podle tuhle problém, co už to podle mě není fakt o programátorový často, protože spíš nějaký matematik nebo něco takové. No hele, ono ale říkám, jenom má no, zadáno, má něco vydat, jsem zvědavý, co z něho vypadne a říkám, že zatím jsem mu zadal udělat ten harmonogram startu s tím, že losování v kategorii uvidím, jak to bude stíhat, protože nemá smysl mu tyku zadat zadání na 3 roky s tím, že má to 3 měsíce. No ono jak kdy, protože když bude třeba dělat nějakou genetiku, tak na papíře to udělá docela hezky, ale oni pak ty chromozomy se stejně musí naprogramovat. Takže, no ale tak třeba to bude dělat jinak, jako třeba použije nějaký jiný metody. Aby se tím teďkom zbytečně nikdo nezačal zabývat, no. Prostě třeba ty a podobně. Mm-hmm. Ne, já tyhle ty věci nedělám. Další věc, která je ale na pořadu dne, je, že vlastně ten program je teďka napsaný celý anglicky. Jo? Má to několik důvodů. Jeden důvod je, že angličtina má 127 bitovou znakovou sadu. To znamená, že se jako z angličtiny, že ten kód nemusí být v UTF-8 kvůli tomu, jenom aby jsme tam mohli mít český stringy. Jo? A udělat to tak, že by se prostě Nase babička musela lokalizovat na naši babičku, tak to jsem říkal, že už to uděláme teda rovnou anglicky, protože co kdyby náhodou, pak třeba nějaký Polák nebo Maďar no, chtěl pořádat. Jo, takže... Příklady zase, jak se dělal ten dotazník, tak se pár lidí hlásil, že se tam jsou schopní s dokumentací, no. S překládat na svoje dokumentaci. Ty jsi chci říct, počítáš, to máš jednou fajlu. Chci říct, že překlady, překlady jsou dost, jako docela dost dotažený do konce v kvetečkách. Existuje tool, který to sjede a vypadne z toho jeden XML soubor a pak zase existuje... V tom aplikaci, v tom to převede, že na těch no. Pomáháš, nachází podobný kvůli. Tady výborný. Vlastně. To máš klasický keyword pro každý jazyk. Co? Ne. Tady. Jo, existuje zase takovýhle nástroj. A tě jako pomáhá, abys to převedl. Víš, ale jestli já budu mít něco, co bych zlokalizoval. Prčic. No tak třeba tady tohle, ne? No, to jsem ještě... Nikdy. Jo, budu. Kvetečka budu, to je ty TSK. Budu a... Kvetečka, když tam máš přímo kvete instalaci, tak tam budu. Já budu mít, myslím. Tady bude něco. Tady je. Tak, takže existuje takovýhle nástroj, který právě načte to XML, kde jsou vlastně všechny fráze. No a on nám to teďka asi se to tam nějak nechce vejít.
Tak, a teď tady někde se akorát napíše source. Jo, normálně. Tady teda English, tam bude Czech. Takže tady bude, možná to bude i česky, to nevím tohle. Ale lokalizace je prostě jednoduchá. Takže tadyhle třeba form. Tak jsme schopni někomu předhodit, aby to udělal. A někdo tady napíše formu var třeba. Dá Ctrl Enter. Skočí mu to na další heslo. A tohle pak uloží a pošle mi to mailem, nebo to dá do Gitu. No, jo, jestli... po tom dotazníku se přihlásilo pár lidí, že budou schopni programovat, těch bylo minimum. Pár lidí, kteří do toho chcou kafrat, těch bylo taky pár. A pak pár lidí, kteří jsou ochotní testovat, používají to na svých závodech. A někteří, že vedle testů, že jsou schopni i dělat tady tyhle pitičmou pičky vedle. No. Jo, takže lokalizace spočívá jenom v tom používat tenhle ten nástroj. To je v pořádku. Jo, ten... Čili on si prochází v podstatě nejmy... On dostane TS soubor. Ne, musí se vykonat ten TS soubor se vygeneruje z těch zdrojáků. Jo, tam existuje program, ten se L update, jako language update, a ty mu řekneš L update tenhle projekt. A on projede všechny zdrojáky a v kvetečkách to chodí tak, že mám tady něco, tady třeba ne, něco, co by se mělo lokalizovat. Kdybych chtěl třeba lokalizovat tenhle ten error, jo, tak napíšu tr jako translate. Jo, a v tu chvíli to se rozbalí v makro, tr je ve skutečnosti makro. Jasně, a on jede přes tohleto a vytáhne to všechno. No, tohle jakoby... To tady generuje XML-ka s kontextem, pak ti to vlastně ty si uděláš binární soubor, který se zabíjenou na loaduje, dokonce můžeš případně přeloadovávat i jako jiný jazyky, když na to moc kdy dáš. Jo, a je to řešení. To vyrobí dvě věci. Za prvé, ten L-update to upozorní na to, že tohle se bude lokalizovat a do té aplikace se to zase přeloží v kód, který tohle vezme jako klíč a teď se podívá, jestli má lokalizační soubor pro aktuální jazyk, a pokud jo, tak to podle toho klíče vytáhne a dá to tam. Jo. Když nemá, tak nechá tak ten klíč. Když nemá, tak tam nechá ten klíč. Jo? A v QML se to jmenuje, ku podivu, ne QR, ale QSTR. A jinak se to chová úplně stejně. Já to tady možná už někde budu mít, ne? Někde u nějakých těch... Tady. Ne, tam bude QSTR, ale myslím to tady někde mít. Tady, QSTR, jo. A to je zase ten samý tool, on pozná, že je QML, takže tam se jmenuje QSTR a chová se to zase stejně. Jo? To znamená, že pokud bude existovat lokalizační soubor, tak ta naše tabulka tady bude mít kategorie a ne class. Pokud tam nenajde, nebo to někdo nepřeložil, tak tam bude class. Předpokládám, že to je case sensitive, takže je trošičku být jenom při tom programování čistě, abys tam neměl klas jednou s malým, co s jednou s velkým. No, ono, jako samozřejmě, že lepší to být pořád stejně, ale ten, kdo to bude lokalizovat, tam bude mít ty věci dvě, takže to zlokalizuje jednou jako kategorie s malým k a jednou jako kategorie s velkým k, což pořád může být jako... Může být. No, já to spíš beru pak z pohledu těch uživatelů, že oni někdy můžou nadávat, že se jim to tam zobrazuje po každý jinak, ale to je jedno, to už je jenom zpráčení. Sjednocování a... Musí no, a ono navíc obě ty makra, teda nevím, tohle si nejsem jistý, ale tohle určitě, tady může mít ještě další parametr, kde můžete napsat nějaký zkaz pro toho, kdo to překládá, jo? Že třeba se to používá u zkratek, jo? Když tam někdo napíše třeba SI, jo? Tak mu napíše, to je zkratka sport identu nebo číslo čipu, jo? Nebo vymyslí nějakou zkratku v maďarštině, která znamená SI.
a nějaká možnost, protože, ale to vlastně překladatel, co se týče dílky, pak aby se to různě vešlo, tohle to... No, tohle samozřejmě, že je dobrý, aby ty fráze byly zhruba stejně dlouhý. Jo. Na druhou stranu zase kvetečka a ykml, tak jak jsem to pojal já, používají jako layout manažery, to znamená, tam není nikde nic fixně daný. Takže když ten text bude trošku delší, tak on se ten layout udělá tak, aby mu jako... No, akorát, když bude třikrát tak dlouhý. Tak má problém. Stejně v podstatě nemáš žádný jakoby, nějaký formulář, že pokračuje přes x stránek, takže ten, kdo to přeloží, si pak proklíká všechny možné... A z toho někde se řeší. Jo, nebo ne? Jo, jde o to, že když třeba tady to bude kategorie, tak pořád je tady nějaký místo, jo? Když tohle bude delší, jméno, tak se tohle ještě jakoby zkrátí. Ale když tohle někdo přeloží, že to bude šahat až sem, tak ten layout už to nezvládne. No. V práci jak nejhorší jsou překlady do němčiny, protože tam je všechno třikrát tak dlouhý. To máš jasně nejhorší. S tím nemám zkušenost. To ani nerozumíš, co? Přesně tak, to ani nerozumíš, takže nemůžeš zkrátit. Podle toho, že jsme nechali vidět ruštinu a vrátil se nám dialog, který měl dvě tlačítka ze stejným překladem. Vedle se. Jedno bylo odhlásně, to by bylo storno a to by předloží a pětí, a teďka jsme říkali takové 20. No, takže tady určitě, jako je, no, další věc je dokumentace. Jednak je dokumentace toho kódu. To bych asi měl napsat já, ale v tuhle chvíli to teda fakt jako prdím úplně nehorázným způsobem, ale je to z časových důvodů a asi mě to budete muset nějakou dobu odpustit. No a tu dokumentaci, tam se opět pár lidí přihlásilo, že klidně napíše uživatelskou dokumentaci, kdy se těm lidem vysvětlí, jak ta. To má asi fungovat, no. Když se někde na závodu používají, co bude asi... To bych ideálně vytvořil programátor, aby to bylo... No, přesně, uživatel, to jsou přesně lidi, ale kteří nejsou se... programátoři, ale jsou ochotní prostě natípat obrazovky, navzpat to nějakého manuálu a když chci udělat tohle, udělám tady tohle. No. Spíš a stylem, spíš workflow, než popisovat. No, chci přihlásit člověka. No. Kliknu si sem, udělám tohle. Tak, zase mění různá nastavení. Pohodě, půl. Ten programátorský popis. No, tak to může... Tato funkce nastavuje datum. A tak čmrda to tak má, víš co, já tam vlezu do manuálu, tam je losování startovky 1-2. Do toho a různá nastavení losování startovky. Čau, celý. No tak pojďte, tady uděláme takhle. Quick event, stránku. Jo, počkej, vlastně jo, to je pravda. A tady dáme... ne, tu how to. No jo, programátor. Myslím how to, píšu to do. Jo, a... Tak, a tady vyrobíme stránku how to. No tak a to je... Napíšem to do. No. A máme hotovo, víc. A ještě teda potřeba... Kvrník, kde to je? Quick event. To se musí někde podívat, jakým způsobem se tady vloží. Odkaz na how-to. A jsou tam tohle linky. No, tam vedle ha. No. Link. Takže tady napíšem how-to a zkusíme tam napsat takhle nadrzou na how-to. Ne, to jo. Jo, je to. No. A zkusíme to kliknout. No, počkej. Jo? To znamená, že tady už to může začít. Akorát není co moc. No, ale víme kam. Nevíme co. Víme kam. Víme kam. Tak, víme kam. No, ty dokumentace jako by k těm korvěcem budu muset napsat časem, jo? To asi
jinak nepůjde. Tam spíš asi možná udělat pak nějaký ten obrázek té architektury, kde jsou jaké tabulky a no, možná popsat nějak ty modely, co tam budeme postupně mít. To chci asi říct minimálně, ale na začátku jsme měli mít za prvé architekturu vůbec toho systému a architekturu. Tím bych jako asi teďka skončil, do budoucna bych to asi viděl, takže uvidíme jako jak to půjde, a když to půjde a těch pluginů bude hodně, tak bychom pak už udělali nějaký na ně nějaký hub a tam by si prostě člověk jako otevřel, by si tam save, no, by si zaklikl, já chci vyhledat tenhle ten plugin a chci si ho nainstalovat, to měl ty dependence, to stálo všechny ostatní, ono bylo. A... Nebo aspoň polovina toho. Druhá. No, a tím teda bych jako... No hele, postupně já bych to teďko viděl, takže si píšeme, co tam chceme. Já se píšu teda nějaký... Hele, mě ještě napadlo, Fanda má to ten seznam těch požadavků? Na to jsem se už několikrát díval a tam zkusím asi do tohohle. Ale já bych se o toho možná postihl, sám bych to se, tam je něco biznisové, něco je technické a to je trošku neúplně dobře. Takže já bych zkusil udělat nějaký takový seznam biznisu, co bychom měli umět za funkcionality do té první verze, tu druhou teď nemusíme vůbec řešit podle mě. Mm-hmm. A můžeme si pak rozdělit, kdo co z toho udělá. A na tohle bych už asi chtěl popřemýšlet, jestli tam dáme nějakou wiki stránku, kde to rozdělíme i nějak trošku víc, že třeba slikneme, co tam bude potřeba udělat. Vyčítání máme, co jsme tam měli. Ale first beta release, takže tohle hnedka přepíšeme. No, takže tady napíšeme, tam budu mít, co budu mít, rozpadnout nějaké technické části. Tam byl a vlastně každý bude prostě psát o to, na co si bude vyčítat. No. A? No dej tam May, no. May? A tam bychom dali teda ten první milestone, jo? No. Já to vidím března. No. Konec března. Co tam to bude vždycky do konce? Květen. Proč tam máme? Ne, je květen, co je březen. Má. Jo, ty jsi těl. Ale je to taky na mle. A má to skoro stejný prostě. Jo. To je český překlad květná. To je takhle do roku, že? Tak. Jo. Já k tomu asi teda vypíšu, které funkcionality by to mělo umět, tady do tohle, a pak někde vedle si vypíšeme i po technické stránce, co to bude znamenat. No, a tady napíšu. A to se pak můžeme rozebrat, abychom zase čtyři nevrhli na, se asi tomu už dostane. Napíšu tady pěkně. Všichni nevrhli na jednu nějakou hezkou věc, která je jednoduchá, krásná a půjde rychle. Tady napíšu pěkně milestone, milestone. Tak. Milestone M1 a potom už se to můžeš jako na M1. M2 a jo, to už odkazovat, jo. Asi postupně tady počítám, že bychom se tomu měli věnovat možná za začátku všichni, buď mi dopad bude odpadat, jak kdy někdo se přidá, někdo zase někde odpadne, co do toho. Ta, no tohle dokonce asi se přihlášte na ten GitHub, nechte se od Fandy zaregistrovat, jak vás tam přidá do tohle projektu. Já no, jsem našel heslo. Do, dokonce... Asi s tím můžeme pomalu takhle pohnout, protože nic moc dalšího nevím. Dál bych chtěl ještě k tomuhle vymyslet, jestli přijmu na tuhle wiki nebo někam jinam, ale asi bych to všechno spal sem. Já zatím tak, že já potřebuji reportovat občas nejenom svazu, ale lidi tím, že jsme odeslali ten dotazník, tak mají stále stupidní dotazy, kdy už to bude a už to bude jako příští týden. A příští týden stalo, a to se děje. Příští týden bychom chtěli pořádat závody, pošlete nám první verzi, ať to můžeme použít, protože už je to se dokonalá. No, tak kdo jako? No, x takových lidí, no, x rovná 3. Z těch 150 asi, takže není to teda valná většina tam náhodou, ale lidi se mě ptají, tak proto bych chtěl někam na stránky svazu prostě dát odkaz, že prostě nový software se vyvíjí tady, tady máte všechny informace o tom. S tím souvisí jedna věc, tohle je v angličtině a toho se trošku bojím. Jo. No, já s tím problém nemám, my všichni tady s tím problém máme, ale jakmile se na to podívá nějaký, jak říkal, to je prostě obyčejný uživatel, no, tak to tak, jasný, to se nám vrátí. No, tak to nechci, běžte s tím pryč. Jo, takže možná tady celou tu wikinu bude potřeba psát v češtině. A nebo pak bychom se rozdělili dev a exe. To je ale to už je moc.
To se komplikuje rozhodně. Ano, samozřejmě stačí, když víme, kde bude stav a plánované datum, tak to nám stačí v češtině a zbytek si můžeme mezi sebou psát klidně anglicky. A to mi to zpředakujeme. No, je to dementní, aby si Češi psali anglicky, jo. To no. Si myslím, že je kravina. Já... Ale mě to vnáší. On to zase ten květr, že? Tak to vnáší květr. Myslím, že to no tak tady ještě dopíšem anglicky. Myslíš ten mej. Ten květr, jo? Mej jsem zase napsal. Právě to jsou ty chyby, které... Ne, mně se ten mej totiž líbí mnohem víc, než ten řez. Ale jsou ty tam tři písmenka, viď? Tak. Takže teď to máme takhle, jo? Ježiš, já jsem neuložil asi jednu stránku, kretem. To nevadí. No. Máme jich tam dost už. A tu hlavní? Jo, je to tady. Ještě ne. Mám tam chybu? Kde? Release. Tak, ještě dolů, doprava. Ty měsíce jsou špatný, že nemyslíš. Jo, mach. Místo Ramacha tam byl jenom hele, březen. No. Ten březen prostě je špatný. Já mám tam Final Fantasy ten květen, ale... Tak já říkám březen, myslím květen. Uložit, pardon, uložit. Tak já to teda uložím s tím březnem. No, ještě... Ještě to teda by mělo být takhle vlastně. Tak to je bolo. Bolt. Ne, smazat. Jo, je to pryč. Tak, takhle. Tak, teď to uložím a... To je asi tak všechno, co pro to může udělat. Ale chci říct něco jiného. Jako, asi bych s touhletou vikinou jako nějakou dobu vydržel. Já myslím, že nám třeba bude stačit hrozně dlouho. A můj názor je takový, že takový ty developerské věci by měly být anglicky. A takový ty jako třeba jak založit závod, nebo to, ať jsou klidně česky, protože, no, přesně, protože co má být. Jo. Já furt se nemůžu bránit pocitu, jakože, že třeba je možný, že by někdo jako i ze zahraničí na tom chtěl třeba nějakou práci udělat nebo tak, takže z toho důvodu to furt držím v té angličtině. Ne, kód samozřejmě v angličtině, nazvíme to, tady to. No právě a teď jako, že někde musí přijít ta hranice, když je kód v angličtině, komentáře jsou v angličtině, Doxygen bude v angličtině, to znamená, že dokumentace bude taky v angličtině, tak potom jako architektonický vysvětlení by asi taky měly být v angličtině. Všechny development věci budou v angličtině, tak. Čeština se tam asi tak použít dá, ale už to nebude úplně... Takže možná tyhle how-to by měly být už česky. How-to a tutorial, ale how-to a tutorial je to stejné. No, a to nejde jako pak tak dodatečně přeložit do češtiny? Je, samozřejmě. Jo, takhle. Já bych to spíš původně psal v češtině a pak to ještě dodatečně přeložit do angličtiny. Okay. Ty uživatelské věci budeme, teda se dohodneme, budeme psát česky, protože stejně budeme mít zatím jenom samý český uživatele, takže co? A Slováci česky taky umějí. Slováci česky umějí. A... Tady jde teda, já nevím úplně přesně, jak to je, jestli každý, kdo má účet na GitHubu, může do ty, jestli to už někdo zkoušel, nebo jestli vás někoho z účet na GitHubu můžu poprosit, jestli byste tam... Právě se přihlašuju. No, tak jestli ti to dovolí tam vytvořit a editovat stránku. Vytvoř. Nebo to už tam seš? Co ten GitHub? Taky Facebook programátory? No, ne, to je... Můžeš si ukládat kód, co napíšeš, to si ho podkládáš na server, aby to měli přístup všichni a zároveň to má funkci v podstatě Facebooku. Mm-hmm. Ale je tam verzovací systém, takže tam mám to, co potřebuješ. Je tam potřeba se k tobě nějak připojit, nebo stačí, když už teď jsem se přihlásil, teď má i v tebe teda. Máš tam ty zdrávky. No, ne, primární... Primární účel je to... A já si to mám, tady se mi nám určili. Tak. On něco nedává 2 měsíce a já... Čiši, to bude zase to.
Takže si každý nebo si vymění informace, tak se všechno oznaky dělají na jedinky. No a teďka, Arturu, Lišlis, nebo co mám teď padlo udělat? Jsem tam, nebo pojď se k tomu. No ne, teďka zkus si tam vytvořit stránku někde, jestli tam máš edit. No, jsem u tebe, na tom. Tak, sklad. Vicky to máš. No, jsem ve Vicky. Vicky už jo, to máš tu peč. Tady víš. My máme... Nebo edit, dej. No, jo, to máš. Tak to je super. Akorát, že můj Vicky už nejde. Takže v tuhle chvíli... Máš tuhle chvíli můžete... Komukoliv. Cokoliv, co uznáte za vhodný, tam pište. Je to otevřený, pište tam. A druhá věc je... Když teda už jako se vrátím k tomu GitHubu, tak GitHub jako primárně je vlastně CVSK, Concurrent Version System, který je založený na Gitu, což v roce 2014 je dobře, protože to vypadá, že Git teďka vítězí docela přesvědčivě. Git je něco, co umožňuje, aby víc lidí pracovalo na stejným projektu, na stejných zdrojákách. K tomu se ještě nabaluje několik dalších služeb, které už jsou tak jakoby parazitní, to znamená Wikina, to teď používáme, pak jsou tady nějaké grafy, to jsou jenom statistiky. Tady vidíte třeba, že co to je? Tady jsem přestal pracovat v BlackBerry a tady jsem nastoupil do Merku, jo? To znamená, tady vidíte jako... Tady jsem byl novej, vidíte, a tady v říjnu už jsem se zase... No, jsem se trochu, něco udělal. No a už jsem se i trochu okoukal, takže jsem měl zase víc času. Začal zase něco programovat. Tady vidíte před dnešní schůzkou. Narostla intenzita práce. Narostla intenzita. Jo, ale bez tohle bychom asi dokázali žít dobře. Potom si tady můžete teda kód prohlídnout. Co je jako důležitý, je tohle issues. Jo? To znamená, že každý může a taky by měl, když zjistí nějakou chybu, nebo pokud má představu, že by bylo fajn něco naimplementovat, tak proto tady založit issue. To znamená, já vlastně nevím, jak se issue přeloží do češtiny. Výtok. Možná požadavek, to není ono. Incident. Třeba incident. No, takže pěkný český slovo. Nějaký pěkný český na pěknou náhradu issue, třeba incident. Takže by měl vytvořit incident, pokud je to teda chyba, tak je dobrý, aby ta chyba měla takový části. No tohle zrovna je jenom chyba, která to je taky chyba pro jinou chybu. A tohle to je teda jako feature request. Ale pokud je to chyba jakoby toho QuickBoxu, tak je hrozně důležitý, aby tam byl způsob, jak ji zreprodukovat, protože chyba, která se nedá zreprodukovat, skoro nejde opravit. No a potom tyhle ty jako vylepšení, tak ty si budeme silážovat. Já nevím, jestli je dokáže GitHub teda nějakým způsobem obodovat. No mám strach, že asi... Co tady labels? Milestone? Milestone bychom měli, tak to je super. A labels? Jo, duplicate. No tohle jsou, to jsou typy incidentů, ale nějaká priorita, když tam byla. Prioritu v tom nemá. Když nějaký... Ne, teď jsem to vyfiltroval asi podle... Jo. Tak jestli to bych chtěl, abychom to dokázali. Set milestone. To zavřu. Teda. Někdy asi by měli ještě teda vyrobit milestony. Napíšu M1, co to udělá? Hele, create. Tak tady napíšeme.
Data release, vyrobíme ho. Jo, a tohle... Jo, a teď ho můžeš vybírat. Já můžu vybírat, akorát ještě teda, kdyby byla někde nějaká priorita nebo něco, tak by to už úplně super. Jsem to nezavít. Ne, není. Není, není. Tam je autor, label, milestone, nesejný. Nějaký jako důležitější. Ne, jako u těch iluzí. U těch iluzí už jo, ale u milí milník asi nemá důležitost. Já taky žádnou důležitost nemám. To mě štve, protože pak budeme těžko. V tom těžko jako... A co ty labels? A ještě kdybych udělal... Nepůjde tam, že bychom si mohli nadělat aspoň no. Labely? Ne. No, no, udělej ho. No, to nejde, to je jenom filtr. Jo, filtr labels, ano, nemůžeš. Hele. Don't fix bug. No, tak já ještě to zkusím třeba někde vygooglovat. Protože bez ty priority si to budeme docela těžko... Hele, co tady star? To je star na to? Ne, to je na celý ten. Nic. Nic. To už vůbec nic. Už nikdy nic. K čemu slouží to pull request? No, a teď to je... Tak, takže tohle přeskočíme. Když, tak, když se fakt nepodaří nic jiného, tak prostě tu prioritu budeme psát jako třeba tadyhle první věc u toho názvu, nebo... To je ještě nějaký Marka Husa Porty. Super. Tohle Mark to je, že se vlastně ty komenty píšou taky v nějakým wiki jazyku. A tady je... Podle mě, aspoň já žiju dovnění, že GitHub umí těch syntaxí wiki víc. No. A teď pull request, jo, tak to je... To je vlastně uděl, jako způsob, jak GitHub funguje. Vlastně představte si, že narazíte na QuickBox a teď jste třeba nějaký Maďar a opravíte v něm chybu. Nebo najdete tam chybu a dokonce byste ji chtěl opravit. Nebo byste tam chtěli přidělat plugin. Tak nemůžete samozřejmě vlítnout do těch zdrojáků jako cizí Maďar a něco tam prostě poeditovat a říct nazdar. My jsme je taky mohli smazat. Takže u GitHubu se to udělá tak, že vy si vlastně, protože je to open source, tak si můžete ty zdrojáky stáhnout. A jsou jakoby vaše, můžete s nima dělat, co chcete. A pull request znamená, že vy uděláte tu změnu na ty své lokální kopii a z té změny uděláte pull request. To znamená, že mě se tady objeví, že někdo mě žádá, aby mi tam mohl... proč je to pull? Teda push? Pull je právě táhnout. Právě se... terminologii těch, co jsou půl je k tobě a půjde, že to cpeš ven, když se používá. No, takže ten půl trošku... Tak... Je to obrát, je to naopak, je to naopak, ale znamená to, já mám tuhle tu kontribuci a chtěl bych ji tam dát. A tady to třeba... Ale on to možná si jakoby bere z pohledu toho GitHubu, že prostě je to k němu. Počkej, podíváme se do nějakého projektu jiného mýho, kde ta to... Šipka, ta šipka ty naznačuje, že to je kde to je, ale... Jo? Jo. Víte, tady třeba nějaký Joe
GG. Jo, měl tohle jako nějaký přehrávač na BlackBerry a on chtěl tam přidat tuhletu vlastnost. Jo, tohle je jako skutečný case, to se fakt stalo. Jo, to znamená, že nejdřív to tady nějak jako kecal, pak já jsem mu nějak odpovídal a někde by tady měl být ten jeho... Tam dole byl, ne? Ne, tady někde musí být jako div toho, co udělal. Ty commit, máš conversation a pak máš commit. Tady. Tady je to. Tak, jo, to znamená, že nejdřív zkusil tohle, protože to taky neuměl, takže jenom vyzkoušel, jestli... A teďka tohle je vlastně jenom to, co... Tohle jsou jeho zdrojáky a tohle jsou moje. Jo, to znamená, že on tam přidal tohle to. No, a potom už skutečně udělal tu změnu. Jo, a znamenalo to, že... Přidal tyhle ty řádky. Je to normální div. Jo, tady se, vidíte, tady se zvedla jenom verze, jo, povýšil to o dvě, nevím proč. Tady něco. Jo, a tohle je jakoby ta jeho změna. A tu změnu já jsem tak jako jsem si prošel a říkal jsem si, že se mi to jako asi líbí, myslím, že to tak dopadlo, nevím, jestli je merch nebo není. Možná, že ani ne. Možná ti čeká. No, od června, chudá. 2013. No ne, já jsem to tam dal, ale možná jsem to tam dal ručně, nebo jsem z toho jenom něco vysekal. Jo, každopádně ten support tam je, ale standardní cestou by to fungovalo tak, že já bych na to kliknul a řekl bych, že to přijímám. Jo, vy to tomu člověku můžete comment? Ty zas vyskočil do těch... Jseš to kousek? Aha! Tady je, jo, merge pull request. Jo. Nevím, z nějakého důvodu to nešlo, já už nevím. Ale jako standardní postup je, že on to vlastně takhle pořád jakoby posílá na shlídnutí a ve chvíli, kdy já jsem jako s tím spokojený, tak já si to tam zdrčím. To znamená, že on nikdo mi to nemůže, jako nikdo mi nemůže ty zdrojáky změnit, nebo jako těm lidem, kteří jsou administrátoři toho projektu, pouze můžou jako nabízet změny, které já jako přijmu nebo nepřijmu. Takže tímhletím způsobem se to dělá na GitHubu. Takže to máme pull request. Tohle vlastně jakoby se týká všech kontributorů. Bohužel, i třeba když někdo bude pracovat na lokalizaci a jenom si stáhne ten TS soubor, jako kdyby měl postupovat touhletou metodou, tak tam zlokalizuje 20 frází a potom by měl jako vyrobit pull request a někdo, jako zas, kdo na to má práva, jemu přijde mail, se na to podívá, říká 20 frází, všechno perfektní, zmášne merch a je to. Ale tak se to nechá udělat tak, že to pošle mailem. No. Tak, Wiki už máme za sebou, tohle vůbec nevím, co je. To jsou podle mě nějaké statistiky. Jo, ještě navíc je to jiný projekt. No, tohle je aktivita, to už jsme viděli. Tady vidíte, že jsem na něm intenzivně pracoval, teď už dlouho ne. A to je jako nic strašného. Třeba si vezmu ten na Postgres. Třeba driver na SQLite je dobrý, to se vezme SQLite, zkompiluje se to a udělá se z toho driver. Driver na Postgres, to si můžeme ukázat teda pro zajímavost. To není... Kolik to má řádků? Tak header má jenom 156 řádků, to je pozbudivý. Ale v zásadě jakoby, že zase existují nějaký základní třídy, které se musí přeimplementovat nějaký funkce, jo? Takže to je SQL result se musí udělat pro Postgres kvůli
kvůli pimplu, což je věc, která třeba v Javě není, ale v C-čku jako je problém s binární kompatibilitou, tak se to ještě dělá přes tu private třídu a driver se musí přeimplementovat. To je jakoby pár funkcí, open, close, create, result, tables, primary index, record, protocol, handle. No a ta samotná implementace je tady. Tam je těch řádků už trošku víc, 1400, což ještě se jakoby dá. Navíc je to jako spousta keců. No, tak tohle už je jako kód, který musí někdo napsat. Ale já jsem psal jednou driver, že některý poskytovatelé internetu poskytovali jako databázy, ale administrovat se ta databáze a databáze dala jenom přes třeba MyPHP admin, jenom přes HTTP. No, takže já jsem vlastně to tady mám a to bylo kratěvčký. Takže já jsem napsal driver, že se vlastně ten SQL driver tuneloval přes HTTP a bylo to pár řádků nakonec. Si to najdu. Tady, ne. Driver, kam jsem... Jo, ne, to není driver. Tady je driver. Tady. 11 kilo. Vyprd jsem se na pimple, prostě z binární inkontinencí. Kompatibilitou jsem si nedělal hlavu. No, dopadlo to takhle. Takže není to jako zas nic tak strašného, ale myslím si, že nám to ani nehrozí. Že se s těma driverama vystačíme. To jsem asi trochu odbočil. Tak. O SQLite jsme se bavili. To by se nám líbilo pro ty případy, že si někdo pořádá malý závody na jednom notebooku, nebo že někdo třeba pořádá jenom nějakou prezentační, něco pro děti. Já jsem určitě pro. No a jako z hlediska využití je toho většina, že jo, takových závodů. Dokonce. Za rok jako těch oblastňáků 500 a velkých závodů 15, že jo. No, jako to jo, ale jako ve chvíli, když... No nic, jako já to nespochybnuju, prostě je to tak. A ty práce je fakt jako docela málo. Takže to na vyšlistu dáme prostě někam dopředu a tak pohodě. No, tohleto už jsem říkal, díky tomu, že ta databázová struktura je popsaná nezávisle v tom kromelu, tak to jako nemusíme moc řešit. Tam jediný, na co je potřeba si dát pozor, aby se nepoužívaly třeba v těch SQL dotazech nějaký jakoby věci specifické pro Postgres, které by třeba na SQLite nešly nebo tak. Já stejně, já to mám tady, jo, až dole. Já stejně počítám s tím, že napíšu, nejlepší bude, jestli to ukážeme. V celý ty aplikace ve všech těch pluginek se stejně používá jako model view controller nebo model view delegate architektura. To znamená, že vlastně třeba u co jsou tabulky, jo, tak tady je třeba table view a ta data stejně čerpá z modelu, nečerpá je přímo jako z nějakého SQL dotazu. A teprve pro ten model je definovaný SQL dotaz. A když se podíváme třeba na to okýnko, který nám zobrazuje toho jednoho závodníka, tak tady to vidíte zase,
že existuje něco, co se jmenuje data controller a to má dvě property. Jedna je widget a druhá je dokument. A widget je tohle. Jo. Widget je tohle okýnko. A tam je vlastně jenom popsaný, jaký jsou tam widgety. V podstatě jenom jejich layout a jak se jmenujou. A v něčem, čemu se tady říká dokument, tak tady třeba je to takový dokument, který jsem si narychlo uvařil. To znamená, že ten dotaz z něj trčí. Jo? Ale jinak dokument je něco, co má dvě metody, set value a get value. A jakým dotazem vevnitř se to pohání, to už je vlastně implementační detail, který je tady vidět. Takže já si myslím, že do budoucna připravím už takový prefabrikovaný dokumenty, jako třeba dokument typu závodník, nebo dokument typu karta, dokument typu ten jako vlastně pro každý ten řádek ze všech těch tabule, co jsme viděli, si vyrobím takovýhle dokumenty, to znamená, že potom tady to nebude vypadat tak, že tam bude dokument a nový SQL dokument, ale bude tady dokument a pak nějaký plugin, třeba Core nebo Event nebo Competitors, to nevím. Prostě tomu pluginu se řekne, create dokument, vytvoř mi dokument typu Competitor. Tu chvíli jakoby tohle všechno už tam bude napsaný ode mě, nebudete to muset vymýšlet vy a tím se skryjou i všechny, dejme tomu, SQL dialekty, problémy s SQL dialektama pro SQLite a pro Postgres, ke kterým by mohlo dojít. A vy pak vlastně k těm dokumentům, za ty dokumenty taháte už jenom tak, že dáte get value, set value, což většinou get value znamená dej mi hodnotu tohodle klíče, co v tom triviálním případě ty klíče sedějí na názvy těch sloupců, ale není to jako nutný. A zrovna tak, když nastavíte hodnotu, tak to sedí jakoby na názvy těch sloupců. Ale není to tomu tak vždycky. Jeden takový jako typický příklad za všechny je, když jakože to tady ještě nemáme, ale tady dejme tomu, že bude políčko někde jako čas, jako lap time. Tak my v databázi už teďka jsme si řekli, že ten čas budeme mít v milisekundách. Tady ho ale budeme chtít asi zadávat jako typu 123 minut 26 sekund. No a dokument je wrapper, kterýmu, přestože mu ten čas zadáte v desetinným číslu minuty tečka sekundy, tak on to pochopí a do té databáze to uloží v milisekundách, aniž byste jako vy se o tom museli zajímat. A zase naopak, vy když si berete čas dokumentu, tak ho vždycky dostanete tak, jak je ten dokument naprogramovaný, to znamená v našem případě minuty sekundy, bez ohledu na to, jakým způsobem je ukrytej v databázi. Jo? Zrovna tak třeba tady máme sloupec name, který znamená jméno, příjmení, mezera, jméno. Taková věc v databázi vůbec nikde není. Zase to vyřeší dokument, protože když mu řeknete get value name, tak to vrátí takhle celý. No. Otázka je... Tady tyhle pár hintů to asi by stalo právě začít psát do toho tutoriálu. Co píšeš, jak to, kde uvařit. No já bych tohle měl, jako hlavně bych měl začít psát. Ještě jsem žádný takovýhle prefabrikovaný dokument nenapsal, ale chystám se na to v blízké budoucnosti a řeknu vám hnedka proč. Protože už teďka proto vznikla potřeba. Jo, pojďte, já tady mám competitor widget, který potřebuje dokument, který umí jako poskytnout data pro jednoho závodníka. A když se podíváte třeba do eventu, tak tady je import from Oris a
Tohle je event, ale tady. Import event of runners. Jo, a tady se podívejte, že já tady už tak jako se to tady hemží SQL dotazama, vlož něco do competitors a potom ještě do labs, protože záleží, kolika je to etapový závod, ale když je to třeba etapový závod, tak tam musím vyrobit ještě ty chlívky pro jednotlivé etapy a tak. A tohle už jako není dobrý mít vlastně tu samou věc na dvou místech. Takže ve chvíli, kdy vyrobím dokument typu competitor, tak tohle všechno zmizí, to bude vevnitř v tom dokumentu a já tady napíšu dokument, jako new dokument, pak mu řeknu set value, ping, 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 ping a save. A tohleto SQL magie zatím zmizí. A zrovna tak, tadyhle nebude tohleto, ale bude tady prostě dokument, competitor dokument a prázdno. Takže tímhletím vlastně do toho dostaneme tak trochu jakoby tu prostřední vrstvu, tu aplikační vrstvu. Neříkám, že se z toho stane jako tři vrstva aplikace, to ne, ale stejně si myslím, že je lepší prostě mít aspoň ty nejdůležitější objekty, které se jako v té aplikaci vyskytují ve formě dokumentu. No a ty dokumenty pak jako můžete strkat pod ty widgety. Tím chci říct, že díky jakoby tomu paradigmatu kontroléru dokument máme a widget je něco, co má jenom pojmenovaný okýnka. A ten kontroler už to jako pochopí, že spáruje stejný jména dohromady a nějak to jako vyplní. Zrovna tak zase, když já něco edituju, jo, to znamená, že když já teďka napíšu tady o těch 1, 2, 3, tak teďka jediné, co se stalo, je, že tenhle ten edit box už to na sebe napráskal tomu kontroleru, který je zase zodpovědný za to, aby to nějakým způsobem nastrkal do toho modelu a teď už záleží na něm, jestli po kouskách najednou. No a teprve se dá OK, tak se to všechno zpropaguje. Jo, to se týká i transakcí, třeba teďka jsou jakoby transakce implicitní, to znamená, že se o ně nestará, ale kdyby jako vznikla potřeba se tam pouštět do větších editačních celků, tak transakce můžeme jako na tenhle ten koncept krásně navlíknout. Tak. No, takže tohle je tomu a se podívám, co máme dál. Tak, o pluginech už jsme jako tak trochu mluvili, že teda celá aplikace je jenom hromada pluginů, že můžou být teda psaných PML, C++ nebo navzájem. O těch kontrolerech, modelech jsem mluvil. Co je teda plugin, na to už jsme taky narazili. A asi si to můžeme klidně ukázat, jo. Já prostě tady nějaký plugin rychle vyrobím.